ty se děláš, pičo? Ale zase má blinkry. Jako nemůžeš jít prostě všechno. Ty vole. Děláš srandu, ne, ty vole. Tak ona to je. To tu je křižovatka. Na červenou ty vole, to nic nezdá. Půjdeš. Jistě. Budete ve sekrotí, Mostravska. Tady se nám vysvěděl docela zajímavý plot twist. Z čerta je skoro andílek. Pavle řekla, že netušila, že my to vezmeme takovým fotrem. My. Country Radio. V novém Jičíně na 107,7 FM. Jo, Kovarenskej, kdy video? Koukej přestat dělat mrtvýho brouka, nebo si tě z toho zadku sundám. Jo, slyšeli jste správně. Vážně si ten debil ještě zatroubil. Teda co? Však jde rovně, tak to je snad jasné, na přednost, ne? Give me money. Co ti jebe? Jak už jsme tady zmiňovali, co se týče toho ročníku playoff, teda letošního, je to taky koncentrovaný. Jep, nějak takhle by to taky mohlo dopadnout, kdyby si tenkrát Neo vzdal oko prášky.
Hele, každý máme jináčí priority. Někdo hledá místo, někdo dělá blbiny. Co je oficiální místo? Jinak studenti, co je ekonomka? Už je postavena? Však v pohodě, žádný stres, já přesně zastavím. Co to tu za zvoje prostředkem, kurva? Já tě nepošlu, ty čudá, kurva. Tady částečně i moje chyba. Jako opravdu jsem absolutně netušil, že se to vymono nebude schopné ani trošku rozjet. Jako vědět to, tak dám plný a ještě ho podjedu. Kamionák do toho kopce musel mít opravdu ohromnou radost. Ty vole, to je do pipíčů, vole. Ale jde to i bez troubení. I když je pravda, že kdybych tomu přišlapl a skoro ho naboural, že by to byl asi zajímavější záběr. Ale není to zbytečné. No a pokud by vám to nestačilo a chtěli byste vidět například, jak to Faber pošlapl jiný osobák, nebo rovnou konflikt s Obimanem, tak se určitě doporučuji podívat na předchozí kompilaci. A pokud ještě nemáte, dejte odběr, uděláte mi tě radost. Díky.